Začátkem září roku 2021 byla zahájena stavba lávky přes Labe u kongresového centra Aldis. Určena bude pro pěší a cyklisty. Stavebně by měla být lávka dokončena v závěru letošního roku. V pátek 14. října na ní proběhla zatěžkávací zkouška. Na lávku postupně najelo 6 multikár, každá váží 3,5 tuny, což je v podstatě návrhová únosnost této lávky a ověřujeme předpoklady statického návrhu s realitou na stavbě. Měření byly v poměrně dobré shodě s projektem, naměřené unity byly lehce menší, než se předpokládalo, ale korespondují s našimi předpoklady. Nikdy se ty mostní konstrukce nezatěžují na úplný 100%, protože tam už pak může docházet k nějakým trvalým deformačním změnám. Realizace projektu je podpořena z integrovaného regionálního operačního programu prostřednictvím ITI Hradecko-Pardubické aglomerace. První chodci a cyklisté by mohli na lávku zavítat začátkem jara roku 2023.